jako vzal. A já jsem, to je 15-minutová zkouška, 15 minut musíte mluvit v kuse. A já jsem věděl, že dám tak 3,5 minuty a to jako horko těžko. Takže jsem 3,5 minuty jako říkal, kam bych ji zhruba bral. To jsem viděl, že tam jenom jako divadlo Glow, pak jsem řekl jako na to velké oko, jako Big Eye, vole, to mi říct každý debil. A pak jsem říkal, že to je London Eye. Ale byl back in London. Pak jsem mi řekl sometimes coffee. To jsem tak jako hodně zkracoval, teď jsem to hrál na jako takový hodně západní dialekt, ale potom jsem věděl, že 3 minuty jsou jako úplně, že jsem řekl všechno, co umím, tak jsem potom třeba už jenom furt říkal, a ona mi říká, kam ještě bys mě vzal? A já jsem furt říkal, you are so beautiful. Thank you so much. Kam bys mě vzal? A já, too much beautiful. A tohle jsem dělal asi 12 minut, tak mi dali 3. A můj pan profesor, který mi dával vysvědčení maturitní, nebo mi říkal, že jsem udělal zkoušky, můj pan profesor herectví, mi podal ruku a udělal mě, you are so beautiful.